Ahoj, dneska pro vás mám teda zprávu, ze který já úplně velkou radost nemám. Řeč je o hře Tell Me Why. Normálně to stojí 17 €, teď je ta hra v akci, na Steamu ji můžete mít se 100% slevou zdarma. Někomu z vás by se to mohlo líbit a někdo z vás zase možná bude rád, že jsem ho varoval. Tell Me Why je příběhová adventura. To je žánr, kterýmu já moc neholduju, ale má svoje fanoušky. Někteří lidi říkají, že to je docela povedená detektivní hra a jiní lidi zase říkají, že to je opravdu nepovedená propaganda kulturní diverzity. Já nevím, zásadní pro mě je, že lidi, kteří baví příběhové adventury, tvrdí, že i tahle hra je dobrá. Proč ne? Jestli ten žánr máte rádi a už nemáte co hrát, skočte potom. Já si možná spíš stáhnu Broken Sword, abych se trošku podíval, jak to bylo tam. Mějte se hezky, až zase něco zajímavého natrefím, tak vám dám vědět. Dejte si odběr, aby nic nepřijdete, že jo. Čau.